Výkop jejich. Tam není sraz náš napsaný, není tam napsaný. Není. To je, hrajou, to jsou ty, no. Ty máme zpětšení. Kde stojíte tam? O, tady to jde. Mluvíme! Hey, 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 hey
To je rozumný, ještě jít na Prahy, to se musí. Vím o tom. Umyslně jsem tady takhle. Co si tady děláte vy? Sami co vy? A byl včera ještě tam hráli dvojky, trojky z party, ale hrál na strahu. Taky dobrý. Hrál pitlaj z proti Hroníkovi. Tady, tam jsem tady přišel.
Musíš pomoct!
Pojď, pojď, pojď!
Pustěj. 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 Jednoho hráča si ho na obě strany. No, já nevím, jestli máš tady dlouho, nebo co. Právě kouká, že Kaša je stále, já se sám čerpám. Já si, že má jenom jednoho žila, tam vidíme na ruce dva. Vidíme, že vrací jenom na ruce.
Ne, já myslím, že když jí lituješ. Promová akceři. Ahoj. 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 Jak jsme postupně přijíděli asi. Makáme furt, jo? Musím parkování, která je docela mazec. Myslím, že pak šelte, jo? No, taky v čelé kulička. Valná hromada, je tam. Je tam. Celý Čahou ne dvojka, ale malý kleky byl dvojka. Vím to na moc procent. To je kejha malej. No? Čahou ne 100%. Ale tak když hrál s Vojtou, tak nemůže být trojka. Tady hrál, no kdy hrál s nima. On je strašně malinká, ty na dvojka. Vojta tam hrál na černo. To je dobrý chlap tohle. Jdeš kliku. No, to se právě. Po něm skočil. Po něm taky skočil. To vyrval z ruky. On zůstal tady na noho. Ašky. No jo, ale on to přeběhne. Vždycky tam vymetá, že se tam Jsem zkaz nebo prostě, ale jako
Thank you.
čekal. To je tak divoké, že člověk neví, kolik to vůbec je.
to o dva minimálně, takže bude to jeden gól. Gol. Tam kopali rok a tam absolutně nikdo nehrál. Škoda.
Dobře, golman. Na gol. Várna, tam se trošku bych namalil toho dne. Chvilku je konec a další zápas byl do půl hodiny. Ještě s ním, to bylo na pohodu. Nečem. Hop. Ale
Pojďte pomáhat! Jo! Okay.